Pokračujte rovně. Ano, budu pokračovat rovně. Tak ahoj naši milí fanoušci, nacházíme se v Polsku u paláce, nevím jestli to můžu říct, asi jo, podle toho stavu jakým to je, Belc Wielkim. A tenhle ten palác nebo zámek tak byl postavený v 19. století a velkou rekonstrukcí velká rekonstrukce proběhla v roce 1910. Prostě. No ale to je jako hezký. To obložení to ještě zůstalo. No to už by lidi si to otrhali, aby to mohli spálit. By měli čím to pít. Za druhé světové války tohle to patřilo Němcům, přesněji teda německému státu. Takže tady byli Němci jako všude v zámkách. Tohle tak ještě zůstalo. Po druhé světové válce tenhle ten palác sloužil jako škola. Je tam? Tam jdeme podívat.
Jo, tady je tělocvična, nebo byla tělocvična. Zpočátku tady sídlila zemědělská škola a v 70. letech minulého století zde vznikl výchovní ústav a poté škola a vzdělávací centrum pro mentálně postižené děti. Poté se činnost tohoto objektu opět změnila a tentokrát to sloužilo jako vzdělávací centrum pro děti s narušeným chováním, které v tomto paláci fungovalo až do roku 1997. A jestli jste si všimli venku, tak tam chybí střecha a je ohořelá. A to v důsledku pravděpodobně žhářství, to údajně 15. května 2016 zapálil. A nakonec ještě k paláci přiléhá park s rybníkem. No to je asi tak k historii všechno a už se jenom pojďte podívat na zbytek objektu. Ano, tady jsou známky žhářství. Vypadá půda. Kompletně schořela střecha. Dál radši nepůjdu, protože tady už jsou všude díry. To je nebezpečný už dál jít. Ale jak je vidět, tak je střecha úplně v háji. No to je teda balkon. Jo, tady je ten rybník. No, tak ten je teda pěkný.
Že? Kotel? Já jsem si kotel. Jo, to tady je černý. No jasně, pojď. Tady je kotelna. Jo, a je tady cítit uhlí. To je mrtě teda. Uhlí a popel tady cítit. No jo. Kotelna. Tak jo, tak teďka jsme si prohlídli. No vlastně ještě, ne úplně. Sklepení. Ještě tamhle dozadu. Nic, to je jenom naházený bordel tady. Mějí tohle ve sklepě, jo no. Hele, kotle. Nebo ty. Nebo nádrže na vodu. No v tom je písek. Východ. My jsme šli, no tamhle někde po schodech dolů, no. No tak to je fakt hezký.